elektrárny jsou 3 MW. Se pamatuju toho roce 2014, když se snažili získat stavební povolení. Je to nevím, co všechno mám říct. Svět nerostou. Můj osobní názor je všude. V Německu, v Rakousku, všude, všude ty Navíde, Namíkov, to jsou asi tenhle elektrárem. Tady v východu českým kraji, co vím, tak jsou tady ta vítězná a pak ještě jsou tři hodná ty hodně tohle je na polské radice. To jsou tři, takže v východu českým kraji, co já vím, jsou čtyři. Holičko, obrduje, to je vlastně... Tam vlastně ještě, no. Takže tady jako v Čechách je málo. Je to výdek. Však i tadyhle, na tuhle elektrárnu, než se jim to podařilo